Celý život jsem partnery neukazovala žádné a z toho důvodu, jak jsem to říkala i na svém Instagramu, prostě lidi třeba píšou, proč vlastně své partnery neukazuješ, ty se za ně stydíš. To vůbec není o tom, že bych se za ně stydila, ale prostě já tak strašně nemám ráda takové ty Instagram páry, které se všude ukazují, fotí se hrozně zamilovaně, potom se dozví, že vlastně si všude zahýbají a vůbec to není tak růžové jako na tom Instagramu.